Tady pár kuriozních zpráv. Když došla dovolená, Léta si vymýšlel falešné pohřby. Dělal to japonský úředník a ty pohřby si vymýšlel na to, že se omlouval, proč nebyl v práci. Myslím si, že i v Česku bychom našli pár takovejch. Tohle je zajímavá věc. Vědci vytvořili ideál ženské krásy, podívejte se. Udělal to počítač. To je ideálně krásná žena, ideálně krásný muž. A koho vám ten muž připomíná? No koho? Dívejte se pořádně. Jsem nejdřív měl pocit, že koukám do zrcadla úplně. Tohleto je zase z Indonésie. Policisté pálili tuny marihuány, kouř dostal do rauše lidi z okolí. To jsem si říkal, při trošku slušným množství by celý Česko mohlo být hned zbavený blbý nálady. Japonci pohřbívají i robotické psy, věří, že mají duši. No, to jsou Japonci a jejich roboti, s tím už nikdo nehne. Zajímavější je tahle slečna, ta se zamilovala do stromu. Za statný topol se hodlá provdat. Tu bych z toho rád vyléčil. Myslím si, že by to nebylo těžký. Na začátek bych držel pár větví, pak bych je zahodil. Tak, to by bylo všechno.